Je úterý 15. února, 5 dní do zahájení městské poutě 2016. A jdu natáčet přípravy, vlastně poprvé tento rok. Už dřív jsem přidával fotky na Facebook, na naší stránku přímo. Tak když dáte to se mi líbí, tak můžete průběžně sledovat všechny aktuality, nejen týkající se městské pouti. Takže tady nahoře v areálu vidíme Spilkově autodrom a i další atrakce. Koukám, že rollover, nebo jak se to, jak tomu říkají, spaceball, nevím, tady není. Takže nevím, jestli přijede vůbec letos. Máme tady labutě, instaluje se momentálně lavice. A tady už asi máme většinu postavenou v té horní části areálu. Funhouse. Teda asi budu muset trochu přidat, protože vidím, že se stmívá a aby tam vůbec něco bylo vidět ještě, až budu dole. No takže každopádně tady nahoře teda asi žádná změna není. Tady to vypadá úplně stejně jako loni. Kromě teda toho spaceballu. No tak asi přesuneme už do dolní části. Tam hledím, že něco bliká úplně šíleně. Tak uvidíme. Tak tady akorát nějaké dětské atrakce, jako každý rok. A tady to, co nám tak blikalo, to byl Funhouse. Nevím, tuším, má být nějaký nový letos holandský, dvojtej. A pak ještě snad nějaký lepší český, vylepšený, nebo nevím. Ale tohle tady stál i loni, a nevím teda, že by takhle blikal. No, to je jedno. Takže tady zatím mám autodrom a booster složený ještě bude se stavět později. Nějaká herna pravděpodobně. Tradičně stánky. Luna Park Helfer. Taky žádná změna, to samé jako loni. Máme tady break, draky, autodrom. Kamikaze postavená. Obovka. Vlastně celý Luna Park Helfer. Zdravím, zdravím. Tornádo. Loch Nesska. Ukudím teda za ty dva dny se tady pohnul fakt hodně. Ale furt to se mi jako loni. Tady teda Funhouse, koukám teda asi fakt novej. Nebo rozhodně aspoň nějaký vylepšený. Jungle King. Tak. No. Tady už fakt všechno úplně hotový. Blíží se nám to. Já už mám teda celkem fofr, takže fakt asi zrychlím ještě. Takže breakdance. Break, korumazníček. Klece, dětské atrakce. Klasika, klasika, všude klasika. Tady divím se, že se ještě nestaví Tower. Protože ten dá asi nejvíc práce, bych řekl. Tady zrovna je řába, nevím, co stavějí.
Tak, extrém, vzoru cyklon, klasika, taky klasika. Tak služný Around the World. Super mouse na sestavu, jasně. On už tady na něj se spadne. Super mouse. Máme zrovna pokládají koleje, říká. Taky staví rychle teda. Sound machine, Mike Uchrachlos. Koukám nový pozadí. Má celkem vystylovaný. A tady máme i Majka. Stánky se nám stavěj. Tady máme Thriller, tuším. A asi jo. Stánky samozřejmě. Booster Max. Nám stojí terasa už úplně kompletní. Teda nevím, jestli bude mít smysl točit ještě nějaké přípravy. Protože tady se to už asi musí změní. Že ten funhouse jsem neviděl akorát, no tak. Myslím, že se ještě bude stavit asi dlouho. To je prý taky práce celkem s tím. Ano, Rocket má konečně dobrý místo. Taky už kompletní. Tady máme něco. Vystánek nějaký. No a Tower máme úplně ještě celý složený. Takže ten se bude asi stavět zítra, bych řekl. Od zítřka. Tak a to by mělo být všechno. Ještě tady nějaký autodromy, dětské atrakce. To už není tak podstatný. Ale... No. Takže to je všechno a nevím teda úplně, jestli natočím zítra nějaký video. No pozítří. Ale budu tady určitě, teda asi určitě na zahájení v sobotu ráno. Budu točit program pravděpodobně. A uvidíme, no, třeba se tady stavím ještě přes týden. Ale moc se mi nechce, když už je to skoro všechno postavený. Akorát ten tower chybí. Novinky žádný, tak... Takhle si možná bude stačit, no. Uvidíme. Tak se mějte. Čus.